Dobrý večer. Tohle je klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Ale tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. A proč? Protože je ráno. Kašle na to a jo, pojď si zahrát. Tak jo.
Toto je váš budoucí král. Thank you.
Dobrou noc.